V dnešním videu se společně podíváme na to, jak v latině fungují předložky. Tak, zatímco český jazyk má předložek celou řadu. Máme předložky s druhým pádem, předložky s třetím pádem, se čtvrtým, se šestým, se sedmým pádem, tak v latině je to naprosto jednoduché. Latina má totiž pouze předložky se dvěma pády, konkrétně s akuzativem, tedy se čtvrtým pádem, a dále má předložky s ablativem, tedy se šestým pádem. To je ale veliká výhoda, protože se nemusíte učit všechny ty předložky tak, jako je má český jazyk, a věřte mi, že cizinci z toho radost nemají. Ale my radost máme, protože v latině jsou to pouze dva pády. A z toho důvodu jsem si tady nechala pouze tvary akuzativu a tvary ablativu. To znamená, že my k těm předložkám budeme dávat pouze tyto čtyři koncovky. Z toho dvě jsou pro akuzativ, singulár, plurál, a dvě jsou pro ablativ, singulár a plurál. My nic jiného nepotřebujeme. Vidíte, jak jsou ty předložky tedy jednoduché. Podíváme se na to společně. Takže předložky s akuzativem, čili se čtvrtým pádem, jsou at, k, u, při, ale také do něčeho, ante, před něčím, inter, mezi něčím, per, během, přes, post, po. Abyste si to uměli představit, funguje to místně i časově, čili před nemocí ante, během nemoci per, po nemoci post. Jo? A všechno jsou to předložky se čtvrtým pádem, takže to se velice dobře pamatuje. Propter, kvůli něčemu, a super nad něčím. To všechno jsou předložky se čtvrtým pádem. Můžeme si to vyzkoušet. Řekněme třeba, máme ta slovíčka, takže třeba u vody. Ad, aquam. Jo, akuzativ. Před vodou. Ante, aquam. Mezi vodami. Ante, aquas. Množné číslo. Přes vodu. Per, aquam. Po vodě. Nebo spíš jakoby za vodou. Post, aquam. Kvůli vodě. Propter, aquam. Je tohle těžké? Mně se to úplně nezdá těžké. Přijde mi, že to je naopak velmi jednoduché. Zkusíme předložky s ablativem. Tam to funguje stejně. Pouze jsou to předložky, které se plní se šestým pádem. Nikoli se čtvrtým, ale se šestým. Od, z, kum, s, pro, sine. Tady, jak máte u těch předložek dvě varianty, tak to je z toho důvodu, když třeba aqua začíná na a, tak se tam přidává b, aby se to dobře vyslovovalo. Není tedy a aqua, ale je a aqua. Na druhou stranu je to stále ta táž předložka, není to žádná závažná chyba, pokud tam použijete jednu nebo druhou variantu. Zase použijeme tu vodu a řekneme od vody, čili a, aqua, z vody, ex, aqua, s vodou, cum, aqua, pro vodu, no, pro, aqua, bez vody, sine, aqua. No a to je přece jednoduché, ne? Zkusíme si to na několika cvičeních. Takže bez vody, bez se pojí s ablativem a voda je aqua. Takže je to tento tvar, čili sine, aqua, ablativ. S vodou je opět předložka s ablativem, čili cum, aqua. Mě totiž opravdu nezajímá, jak je to v češtině, že máme bez koho, čeho, s kým, s čím, to jsou ale české předložky. V latině se obě ty předložky váží se šestým pádem. Je to podobné jako v němčině, pokud studujete. Němčina má předložky pouze se třetím a čtvrtým pádem. Tam nás to nepřekvapuje. No a latina má se čtvrtým a se šestým. Tam nás to taky nepřekvapuje. Mezi žilami. Mezi je předložka s akuzativem, inter. A žilami je množné číslo, čili akuzativ, množné číslo. Inter venas. Inter venas. A jdem dál, stepny, ex, tepna
aorta, ex se pojí se šestým pádem, takže ex aorta. Do krabičky použijeme tady to had, ve smyslu směr někam, takže ad, ska, tu, správně, skatulam, protože je to předložka se čtvrtým pádem, tedy skatulam, skatulam. Nad jazykem super, super je zase předložka s akuzativem, takže super, lingvam. Kvůli propter, propter, a zase je to s akuzativem, frakturam, a ještě před, ante, ante, vertebram. Takže s akuzativem podívejte se samé tam a s ablativem zase samé. A samozřejmě záleží na tom, jestli je to číslo jednotné nebo množné. No a ještě jsem si tu nechala poslední věc, a to jsou předložky in a sub. To jsou totiž předložky, které se za určitých okolností mohou pojit jak s akuzativem, tak s ablativem. Záleží na tom, jaký směr ukazují. My to máme v češtině jednoduché, protože my se můžeme jednoduše zeptat. Čili, jestliže se zeptám kam, pak použiju akuzativ. Všimněte si, že to je velmi výhodné, protože kam v češtině končí na m a akuzativ končí v latině taky na m vždycky. Takže ptáme se kam, dávám akuzativ, ptáme se kde, dávám ablativ. A je to i docela jednoduché, takže když si říct ve vodě, tak je to kde, kde ve vodě, tedy použiju ablativ in aqua. Ptáme se kam do vody, tak je to akuzativ in aquam. A tady také, čili kde, pod vodou, sub, aqua, ablativ, a kam pod vodu, čili sub, aquam, kam, aquam, jo, je to stejné. Tak, pokud bychom si to měli shrnout, pak si řekněme, že v latině používáme předložky pouze se dvěma pády, a to zejména s pádem čtvrtým a pádem šestým pouze. Jiné předložky latina vlastně nemá. To znamená, že nám stačí pouze čtvrtý a šestý pád, nic jiného nepotřebujeme. To, co musíte, musíte se naučit ty předložky, vědět, která je která, a u předložky in a předložky sub se musíte ještě zeptat, jestli kam nebo kde. Protože pokud je to kam, pak se ty předložky in a sub váží ke čtvrtému pádu. Pokud je to v, tak in a sub se váží se šestým pádem. Uvidíme, jak moc je to pro vás srozumitelné, a vyzkoušíme si takové malé cvičení v příštím videu.